Tak jo, jsem tu zpátky. Udělal jsem to celkem na klídek, ještě jsem udělal chytrou věc, že jsem se zvrátil zpátky a pro náboje hlavně, no. Dobře, dobře, pospíšíme, pospíšíme. Pěkně to tady znepříjemňuje cestu, jen co je pravda. Vrátil jsem se krásně pro náboje, takže už mám konečně do G3 česky. Nebo do Skara a tak no. Evidentně se vyplatí jako dělat tak půl na půl, no. Dostat se k ním jako co nejblíž, vyplnout je tou brokovnicí prostě, protože většinou dáte na ránu, když se trefíte. No a pak dát bacha na ty rychlý zmrzci, který se mám dojem, že i zneviditelňují, protože kolikrát jsem je fakt vůbec neviděl. A když oni se tam prostě vyrojili, takže myslím si, že ty rychlý zmrzci jsou prostě neviditelní. A tak. To teďka právě se teďka nepotvrdilo, protože tamhle ten Jarmil, ty vole, má nějaký štít, ty vole, mi drží víc, tady ten zasejc. A tak, co tohle je? Pane, teďka se to jako nepotvrdilo, protože tamhle ten Jarmil, že jo, ten rychlej, pane, tam teďka lezl nahoře nad ním, že jo, nad tím Jarmilem. Tam lezl, takže to, teďka se to nepotvrdilo, no úplně, že by byli neviditelní. Tak, dobrý. Kam teda šel ten Jarmil? Jo, je tamhle, dobrý. Tak pojď ty šplhavče, ty vole. Ten soudek, kdybych teďka rozstřelil, pojď. Když už jsem ho aspoň předtím nepoužil. Tak aspoň teďka jsem ho využil dobře. Tak, a jdeme zničit to poslední srdce. No to není asi poje srdce, ale víš jak, já nevím přesně jak se tomu říká, takže tomu budu říkat srdce. Nicméně jako zase bych trošku potřeboval náboje, jo. To, co jako... O tom se nemusíme vůbec bavit, no. Náboje tady fakt nejsou. Ne, oni zase další posily sem přihodili, kurňa. No jako bylo by to divný, kdyby ne, že jo, ale... Tak pojďte zbereš si, on sem jeden vyskočit tu době, je to úplně jasný. No teda aspoň co si tak pamatuju, že jsem... No nevím, jestli teďka to bude, ale... Ne, tak to bude asi ještě dál, no, no ještě nejsou tady, ne, aha. A náboje, no výborná práce, ale náboje beru, náboje beru. Tam jsou i dobrokovnice, že jo, to mi dá do všeho. Paráda. Ještě přebijeme, tak. A ještě doplním. To se bere všechno, že jo? Či aha, no už mám, tak dobrý, dobrý. Jaká je tady situace, jaká je tady situace, ale každopádně musím se ještě doplnit teda energii, tak počkáme. Jak říkám, na tady ty takhle, takhle to podle mě ideální stav, jo, jít jako potají, ale pak, až budete u nich, tak prostě se utočit, buď teda tím Včkem či Fkem, anebo prostě mu ustřelit šiškebab a je to čus, že jo, a je vyřešeno, a je po starostech. Teď by to možná... No já nevím, teď jako přemýšlím, že by to teďka možná mohlo jít i potají, ale já se fakt nejsem jistý. Tohle bych třeba mohl zlikvidovat moje Fkem, jakože chytnout a zahodit. Ne, tak to nefunguje. On si mě všiml nějak brzo. A mi to hlavně nenabídlo. Teď bacha na toho velkýho, ten zase po mě bude střílet. Já bych se teďka měl trochu zdekovat, musím se zdekovat co nejdál. Ať se trošku situace uklidní. Kdybych si je obešel nějak chytře, to by bylo úplně výborný, ale to se mi nepodaří. Že oni jsou celkem chytrý, oni se tady jako skáčou všude možně, no, oni se tady celkem okolo šéfí. No kurňa, teď budu v kleštích, jestli sem půjde. Půjdou, takhle jsem to chtěl říct, nepůjde, jeden sem půjde určitě, no už sem jdou všichni víceméně. Ale tady no, ale teďka zlikvidou, dokud tady nikdo není moc. Tak. To bylo dobrý vyřazení, počkej, to nechci. Kurva, takhle, tak. Ale ten velký se blíží, to je špatný, ten velký se blíží. To je ještě malej, to je klidu, to je ten nabíhající zmrdeček. Transformers, vole, skoro. Nějakej. Honem, honem, teď běž hlavně pryč, tak. To je zase ten nabíhající zmetek. Tyhle, pojď, vypni ho. Tak, dobrý, paráda. Rychle přibíjej. Teď se ty neviditelně vyskočím nahoru. Tak. A zkusím vyplnout ze zhora, tohle nebude čekat. Tohle on ví, on stejně ví. Naštěstí ho to vyplo, tak. A tamhle už je obr, sakra, tamhle už je obr. A to je špatný, to je hodně špatný. A vůbec, já mu takhle zdrhnu. A doufám, že to stihnu. Pojď, pojď, pojď. Honem. Honem, to zvládnem, to zvládnem. Spolu to zvládnem, dělej, dělej. Zase ta animačka teďka bude dlouhá, to mě teďka bude štvát, protože to bude dlouhý. To bude o koule, dělej, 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 zdrhni.
Tak. A vstoupíme. Vstoupíme. Tak teďka něco jak skoro zedníčky, teďka bude trošku hodně sci-fi, že jo, to bude. Hodně sci-fi pasáž, jako v jedné scéně. Good. Now let's see what the soup will do. Excellent. Recognition. Communication. Exchange. The protocols are compatible. More resistance than I expected. You'd better. Would you excuse me, please? No jasně, já tě omluvím, v klidu. Tak, pohyb, Včko. Tak, stiskneme zase tlačítko, ano. Teď druhý. Tak, teď zase první. Tak. Tak, a mezerník vystaneme, jasně. Tak, výborná práce. Alcatraz, listen to me very carefully. The decision is made. The bombers are in the air. Get out of there. I've dispatched a helicopter to pick you up, but you'll have to move quickly. Get to higher ground. Hurry! Jo, dobro, dobro. Tak jo, no to zvládneme, hele, utíkání, v tom jsem expert. Na srabáčka, že jo. Nicméně, hele, náboje zas, dobrokovnice, počkej, jak jsme na tom s Karem, ale Skar má dost, tak to je dobrý, aspoň tak. A tady budou zas celáci, už mi chyběli klučci jední ušetí. That's it. The barrier is down. Run, Alcatraz, you've got to get out alive. You and that suit are our only hope. Jasně, já zůstanu, přece na mě závisí svět, ty vole, aha, aha, no počkej, ale... Já myslím, že právě to, o, že to jako dopadne, že mi nějak k té helikopteře dojdeme, ale ne, ono, ono. Jo, oni říkali, že vlastně říkali, že zničili tu hráz, že jo, nebo to, takže bude hrozit to zaplavení, no. Ja. Tak jo, no. You must be somewhere around here. Yeah. If that tracking gizmo Gould gave us actually works. And if he didn't drown in the wave, fucking Pentagon. Can you believe that shit? Can it breathe? There! Over there! Hostile! It's Chino, man. Remember me? The hell happened to you? Víš, co se mi stalo, vole, právě mě teďka smetla potom, ale potopa ty hňuhňupé, vole, vlna pořádná, lavina. Nice suit, man. That Fifth Avenue? You've been shopping without me? Get to it. We've got to move someplace more secure. We're sitting ducks here. Yeah, no shit, man. This is Delta Company. Reach the extraction point. Tactical options available. Díky, chlapci, za pomoc, jdeme. Jdeme s nima, akorát jsme teďka bez zbraně, no, to je špatný. Respektive máme, jako máme ten divný revolver, dalo by se to tak možná říci.
A tady brzy najdeme zbraně, no už tady máme. Tak jakou si vezmeme, jako, jakou si vezmeme, těžká volba celkem. Tady ta má granátomet, puškohle, tady ta taky, tady ta taky. Těžký, já si vem teda si dajít tu, no to bude jako lepší, si myslím. Tak, nicméně by to taky chtělo zase mé úpravy, že jo? Počkej, jak to tady teda bylo? Nebo či je to nic? Delta 3, copy. Give me a sit rep. Read you, sir. We've got squid incoming from all sides. Gotta get someplace more secure. You find that suit guy? Yeah, we got him. Just stay put. We're coming in. Já vůbec nevím, jak jsem to nastavoval, já bych si nejradši zdal tlumič. Jo, jak jsem si dával do nastavení, pane bože. Dobrý, jdem za nima a pokrém to tady, no, že teď bude dost, no, za chvilku zase opičáku. Ale já strach obotnic spíš, no, bych řekl. Ale opičáci to jsou taky, tyjo, už úplně neumím mluvit, tyjo. Už jsem vyčerpanej, tyjo. Dvě části, v jednu už to nějak nezvládám, tyjo. Oh, je, je. Já ujad mrtvýho brouka, vy se tady chlapci střílejte a snad to přežijete. Ne, já jim pomůžu, ale já budu spíš ten, co se tady bude takhle zneviditelňovat a budu zkusit likvidovat nějak, když nebudou čekat, no. Tak teď tady dole, jak se moc nezlikvidují. Předek, kde kurva, jo, už to zase vyplý. Jo, on je tamhle šel zmreček. Ty vole, ajajaj. Uchopíme předmět a hodíme s ním, tak, nádherná práce. Dobrý, paráda. To tam jich je zas, tyjo. Bože můj. Tady by měla být, pokud se nemýlím, odstřelovač, hra mám něco takovýho. Tady by měla být nějaká zbraní schovaná, ale nevím kde. A možná už jsem jí přehlídnul, já fakt nevím. Každopádně... Bude to ještě peprný. Tamhle... Má, to je týpek s ostřelačkou, ale ne, že bych tam tu ostřelačku našel, no. Tak tyhle, ať vystrčí rypák zmetek, jo, on je zde ze druhé strany. Chlapci, nebojte, pomůžu vám. Alcatraz přece všechny spasí, i vás spasím. Spasí ba, charašo. Spasí vás. Spasí vás, spasí ba. Hahaha, týpek. Tak ale už zhyň, bídáku. No teď mě asi bez štítu, ne? Zdá se, že jak měl to černý, jak to byl štít, ne? Teď už je to normální pěšák. Jo, tyhle, tak ale já ho tam nevidím moc, ale jo, tam to ještě tam kouká hlava, počkej. Kurva, tak... No. Paráda. Na chvilku klídek, jenom ovšem na chviličku. Pojď, vyskoč, paráda, tak. Potřeba bych náboje, chlapci, nemáte tady náboje? Tady v lékárně, vole, nebo co to je? Tady lékárna, prostě nějaký obchod. Nicméně tady za chvilku začnou zase dobrý orgie, že jo, tady bude jich. Tohle by taky chtělo zničit ty převozníky, ty jo, ale to já nezničím, to asi nepůjde. Tady prostě musíme teďka vydržet, teďka musíme vydržet pár vln. A bude klid, no. Ale tady nás pak přiletě ještě i ty lítací, že jo, svině, jakože... To nebude jenom o těch pěšácích, no. Tak, konečně se mi ukázal, ty už tam schovávají. Já jsem slepej, nebo prostě nevím, tyjo. Je tam, tam jsou označený, ale my jsou pode mnou, jasně. Tak dobře, já už teďka musím jít pryč. No. A byla tady odstřelovačka, pokud to nebyla tam toho řízka, jak tady byl. Ten tak záhadně teďka zmizel, že vůbec nevím. Nicméně ten kulomet je dobrá volba, ale musím to taky dobře s tím umět, no. Na tyhle ty letouni. Jo, tady už došly náboje, aha.
Tak tohle to si užij, no. Wow, dobrý, dobrý. Klidu. Na blízko teda, no. No tak to nebylo moudrý. Mě tady zase někdo rušil to, ne? Mě tady zase někdo... Nevím, mi prostě jenom naložili pořádně, no. Tak, tyjo, teďka vůbec... Nemůžu moc komentovat, protože kvůli mě se musím fakt soustředit, teď je to fakt peprný, krásně zádička, parádní věc. Náboje. Jo, tady bude za ten velký zmrdeček, že jo? Tak ale zhyň. To je ta zbraň cuká nějak víc než předtím, ne? Ty jo, nemusím to jenom zdá. Ty vole. Ne! Já už to nezvládám. A vy taky určitě ne. Vy taky určitě ne. Tohle to je jako... Jo, teď ještě přiletí. Takže aspoň něco mu tady dám, něco mu tam zkusím zandát. Tak a zdrhám pryč, pryč. Pryč honem. Tak, klidu, dobrý. Pohoda, náboje vzít. Přebít. Tak, připravíme se. Na bitvu. To bych chtěl nějaký granátomet, to něco takovýho, ale ten granátomet by měl být dole, pokud se nemýlím. Takhle, tak. Podle zase náboje. Zhyň, bídáku. Já se tam běžel, ty kam zdráš? Ne, kámo, ne. Tak, dobrý. V pohodě. Co to tady máme? Je ten granátový tady nikde aspoň není. A byl tady, ne? Ty, když se dávno tady býval, mám dojem. A bývala tady i bazuka. Nemusí to pletu ještě z jinačí pasáčí, která přijde až pozdějc. Tak jo, chlapci, jdeme. Těch tady zase je. No nebyl moudrý, to zase zhynu, vole. No jasně je, protože... Protože jsem zase nemohl běžet, že jo? Protože mi ubírali tu energii. No, takže konečně postupujem, ty jo, že to trvalo. Já teď hlavně nekombinuju vůbec, že si dám takhle, že jo, štít a zároveň to, že jo, ono to pak máte daleko silnější ty, že jo, myslím. Že to tak funguje. Což teďka nedává smysl, to bych chtěl spíš mega sílu, ale přišlo mi to, že se mi zabíjel rychlejc, no, učinějc. Rally points about 6 blocks up that way. We're waiting for us. You go on ahead. We'll reroute and meet you up there. Get tight, man. All right, regroup and reload. We're gonna hold this position and await reinforcements. Jasný, no, zase to musíme zvládnout sami. Je mi to jasný. Pak se sejdeme samozřejmě, chlapci, ano, já vím. Tak, je to bude zase taky zajímavý, no, je to bude taková pasáž, kde jako... Protože teď si tě budu hledat tady nějaká, ale nezvládnu to na tady nějaká. Tyhle! Já už ničemu dneska nerozumím, jako co tohle mělo být. Buď to mělo být jako prostě naprogramovaný tak, že to takhle se prostě stane. Ano, mě prostě viděli, když jsem byl zneviditelněnej. Vůbec nevím, co to mělo znamenat. Jo, tam asi takhle střílí, že jo. No to takhle prostě mělo být, asi si myslím, no. Nicméně já to tady si tak jako brzy utnu. Watch the sky. Jasně, v klidu, neměj péči, jo, neměj péči, nestarej se, hlavně mi furt nekáš, vole, morálku zabíjecí, protože mi tady furt meleš. Já se to snažím číst, vole, jenomže prostě musím taky střílet, rozumíš, jo, to není tak. A po mě furt musí něco mlít, vole. Co mě odstrkáváš, ale zemřel, dobrý, super, vypnul jsem ho, i když mě trošku potouchnul, chlapec. Tak jo, až se to tady uloží, tak to utnu, což brzy bude. Ne, zase další, bože můj, proč? Já už je nechci.
Nemůžete furt sem tady líst, vole. Musím se teďka schovat, zase tady až moc jich tady je. A nábojničky, hodí se. Co tady chceš takhle blízko, ty soudky, proč jsem je dostřelil? Nestínul jsem to, škoda. Ne, obřízka zase, obří obr. Zvaný jako obřízka. Ty vole, zase ten šťouchač, že by mě tady potouchnul. No tak takhle jsem to úplně nemyslel, že to takhle vylezu a dobrý no. Zkusím to proběhnout, ale píchat na to teďka. Kurňa, tohle mi nevyšlo. No zase skokan a já jsem v hovnech. Já si můžu říct také krásně fáro, jenom tady na kousek, no, protože mi tady pak dál se asi nedostanem, že jo. Kurva, ho nesejmu, nevadí, pojď. Dobrý skok. Kurňa, auto trošku zběsilejší. Tak, paráda. To ještě přejdem. Tak. Šajc to takhle střihnu, ho nevím, jestli to propadne. A teď nevím, teďka už jsem asi v hovnech, co? Nebo to zvládnu? Pojď! A jo, pohoda. Ale zvládne všechno. Ale můžu zase jít po svých, no. Nebo to projedu, ale? Ne, projedu, to mě nepustí, viď? Když bych to teoreticky zvládnul, že jo, ale tady to mě nepustí asi prostě, protože musím jít pěšky. No a dobrý, jdeme to zkoušet, jdeme dál. No respektive já to nejspíš utnu. Jen teda ještě počkám na uložení, to asi brzy bude, že jo, tady se mi to asi uloží, předpokládám. Jo. Delta Company, this is Cyclops 7. Approaching the LZ. Stand by for air evac to terminal. Let's make this quick and painless, gentlemen. Copy, Cyclops 7. Follow our smoke. Tak jo, no a protože jste si to užili, tady ta část, tady ta druhá část ke konci bude asi trošku jako slabší, protože už to nevím, nějak, na mě, jako že nevím, že bych byl takový vypnutý, jako víš, jak únava, ale prostě byl jsem takový trošku mimo, protože já jsem si dal kafe, to asi teďka, vole, po dlouhé době, tak je možný, že by to trošku jako tak jako, víte jak, jako jo, prostě nějak, nevím, no to je jedno, ani, víte, ani už prostě ani se vyjadřovat neumím skoro, no. Prostě doufám, že se líbilo, i když pochybuju, ale třeba jo, když ten paleček, komentářek, jo. Ne, jako, je to špatný, už to asi nemůžu dělat. Nějak to nezvládám, ty jo. Jo, mějte se, smějte, užívejte. Každopádně stejně, jo. No to je jedno. Mějte se, smějte, užívejte. Žadíte paleček a zatím čus.